Televize Prima uvádí v hlavních rolích v českém znění Jiří Valůšek, Eva Novotná, Ivana Milbachová, Jana Čtvrtecká, Petr Štěpán. Policie Hamburg. Pohřešované štěstí. Ahoj, Franci. Ahoj. Čau. Co se ti stalo? Jenom malá nehoda na tréninku. Ty jsi byl před službou na tréninku? No, co se najednou tak divíš? Dělám to už několik týdnů. Ty jsi z toho nevšimla? Ne. Měla bys to taky někdy zkusit, je to dobrý na nervy. Já nemám nervy, potřebuju jen víc času na svou rodinu, na sebe a na svý dítě. Nechceš k doktorovi? A co samo přijde, to taky samo od sebe odejde. To říkal mi dědeček. Tak rychle, pojďte hned. Nele, taky ti přeju dobrý den. Už jsem ji hledala úplně všude, ale ona je pryč. Tak moment, mluvíme o tom Přisku nebo Mila, o čem vlastně? Není žádný Přisko. Dobře, tak mi to vysvětli. Teď ti to povídám, nějakej mizera ji ukrad. Ukradl? Majitelka už o tom ví? Dobře, tak mi řekni, co víš. Ta je v Líbeku, u své matky. Měla jsem zatím Milu hlídat. Paní Branerová ji nechala v zahradě. Kdybych nebyla, přišla pozdě. Pojď, půjdeme dovnitř, jo? A pak mi podrobně vysvětlíš, co se vlastně stalo. Ahoj, Matesi. Ahoj. Sedni si tamhle, jo? Možná je u sousedů. Ne, není. Dobrý tro. Nebo... Ahoj. Nebo se zkrátka nudila, utekla a běhá tam někde po okolí, no. Mila by nikdy neutekla. Proč mi nevěříš? Povídám ti, že ji unesli. Tak dobře. Každopádně nejdřív zavolám paní Branerové. To už ale pak Milu nebudu smět nikdy hlídat. Teď mě poslouchej, zlato. Jestli byla Mila unesena, tak to rozhodně není tvoje vina, jasný? Nesmíš jí zavolat, prosím. Nele, je to její pes. Ahoj, Nele. Tebe už jsem opravdu dlouho neviděla. Jak se máš? Mizerně, jasný? Ztratil se jí pes. Určitě se jenom někde toulá. Taky jí to říkám. Vůbec tomu nerozumíte. Poslyš, Nele, to jsem ti, myslím, ještě neříkal. Víš, jak... Tobě je to úplně fuk. Nikdy jsi mi doopravdy nechtěl pomoct. Jsem ti úplně ukradená. A co jí Henning slíbil? Že najde její matku. Soniu Albertinovou. Zmizela beze stopy před 2 lety. A co její otec? Neznámý. Nemám tušení. Ani žádní příbuzní známý. Prostě nic. Pane jo, takže ona je úplnej sirotek. Mm-hmm. A teď jí zmizel pes. Mila ale není její pes. Mila pochází z útulku. A Nele se o ní starala, dokud tam ještě byla. Jenže teď má Mila novou majitelku a ta má naštěstí Nele ráda, takže jí může i dál chodit venčit. Rozumím. Dobré ráno. Dobře ses vyspala? Jo. A máme výjezd, Leinpfad 81. Jedeš? Tak zatím. Čau. Ahoj. Nele si myslí, že Milu někdo ukradl a dělá si obrovské výčitky. Vrátit se dřív? Jak myslíte, paní Branerová? Tady. Dneska ráno je to 8. pohřešovaný pes. Děkuju. Rozumím. Pak vám to trestní oznámení odfaxuju. Ano, ano, výborně. Budeme vás průběžně informovat. Ano. Není zač, naschle. S Milou 9 pohřešovaných psů. Ta má zase svůj den, ta tvoje dcera. Ale prosím tě. Nele je teprve 13. No a? Abych nezapomněl. Konečně se někdo chytil na tom profilu hledání přátel její matky. Vážně? Kdo? Nějaká... Kerstin Odrmatova. Pak se tu staví. Fajn.
Paní Rakétová? O, vy zřejmě jdete ke mně. Jsme z okrsku 21. Zdravím vás, můžu vám to vzít? Čekej, děkuji vám. Tohle je vaše? Ještě jsem s tím autem nenajela ani 1000 kilometrů a pak ten idiot jde jako blázen a najede mi do něj. Viděla jste to? Bílý sprinter. Poznávací značku jste si nezapamatovala? Každopádně z Hamburku a na konci 25 a D nebo B. A jel hrozně rychle, i když je to 30. Všimla jste si ještě něčeho? Nápisu nebo reklamy nebo tak něco? Něco červeného. Mm-hmm. Ale vy ho najdete, že? Představte si, že mi málem přijel Joa. Joa? Aha, tak tohle je Joey. Co ty si zač? Dalmatin. Aha, no ahoj, Joey. Šampion, příšerně drahý, ale vyplatí se to. Měl byste ho vidět ráno, když vstává. Nádherný. Ano, to jistě, nádherný. Máte si, jdeme. Jo. Nashledanou. Taková bílá dodávka. Důvěřuji vám. Pojď, Joey. Důvěřuje mi. Vzpamatuj se. Oh, co je? Tak, paní Odrmatová, vy jste Soniu Albertinovou viděla naposled před 2 lety. Řekla vám tehdy, kam vlastně chce jet? Do Barcelony. Barcelona? Proč zrovna do Španělska? Ona tam nějakou dobu studovala. Vždycky tam chtěla žít. Však víte, malá restaurace u moře a tak. Rozumím. A znala tam dole někoho? Tedy někoho, za kým by mohla jít? Jestli tak snad kamarádku ze studií. Gemma Molpercedesová. Mm-hmm. I překladatelka v nějakém nakladatelství. A v jakém? Netuším. Hmm. Věděla jste, že její dcera Nele žije už 2 roky v jednom dětském domově? Bože, to ne. Chudinka malá. Proč jí Sonia nevzala sebou? Na to se ta malá ptá taky. Pojď, ale no tak. Oje, zaběhl se ti pes? Milu mi ukradli. Opravdu? Tak to musíš zalarmovat policii. Tam jsem už byla. Jenomže je to vůbec nezajímá. Bože. No doufejme, že toho chudáka něco nepřejelo. No jo, hodně štěstí při hledání. Tak Joey, pojď. Joey? Toho psa člověk vážně nemůže ani na 1 vteřinu spustit z očí. Joey! Ano. Tak zatím. Ano, rád počkám. Hej, všechno v pořádku? Jo. Když přijdu večer domů, tak Emma už spí. A dneska ráno se zase chtěla nechat nakrmit jen od táty. Hmm. A s Filipem jsme už tak nějak jenom rodiče. Rozumím. No tak, to nic. A co vlastně Christoph a ty? Jako ve snu. Báječný. Jak to? Co pak ho napadlo tentokrát? Já na překvapení zrovna moc nejsem, ale včera v noci to se mu povedlo. Jedete na dovolenou, nebo tě konečně požádal o ruku? Ne. Půlnoční piknik na koupališti s ohňostrojem, šampaňským a se vším všudy. Moc hezký. O půlnoci na koupališti? No ale to jste přece... Nech si to prosím pro sebe, jo? Moment, ty jsi jako šla na koupaliště. Máme poradu. Možná B nebo taky D. Ty? Ozvete se? Fajn. Takže máme jenom za dnešek hlášených víc než 10 psů jako pohřešovaných. Už je jich 15, samý čistokrevní. 16. Byla za mnou Nele Albertinová, že jejího psa Milu taky ukradli. Mila je ale kříženec. Dál. Heilwigstraße, Klerchenstraße, Willistraße. Mluvíme o okruhu asi 2 kilometry. Většinou jsou to rodinné domky nebo jen zahrady. Tohle tedy není náhoda. Myslím, že 15 16. psů... 16 psů se přece najednou společně nezaběhne. Pravděpodobně ne. Takže, kdo a proč tu krade psy? Návrhy? Banda, co chytá psy. Dělá to na zakázku pro nějakou laboratoř. To ne. Koncerny, které dělají pokusy se zvířaty, mají vlastní materiál. Materiál?
No, kradení psi jsou pro ně neekonomičtí, jejich genofond je neznámý. Neekonomičtí genofond, ty se v tom nějak vyznáš. Mluvíme o živých tvorech. Takže kontaktujte majitele psů, ať vám dají, pokud je mají samozřejmě, jejich čipové kódy. K tomu fotku, zvláštní znamení, rasu a ať víme, za jakých okolností ti jejich psi zmizeli. Co dalšího? Já mám novou stopu týkající se Nelliny matky. Henningu, máme nějakou dohodu. Já vím. Naléhavé případy mají přednost před soukromým vyšetřováním, ale Martine, já to zvládnu. Martine, s těmi psy to zvládneme sami. Docela určitě. Hloupost, já zvládnu dělat obojí. Martine, tobě přece na Nele taky záleží, ne? No tak dobře, tak na tom dělej dál, ale nesmíš stržovat ostatní od práce. Budu neviditelný. Ty? A jak to uděláš? Tak odchod. Co pak je, starší kolego? Nejde to vždycky tak, jak bychom chtěli. Melany? Taky tě to čeká. Můžu s tebou chvilku mluvit? Já jsem neřekl, že pokusy na zvířatech schvaluju. Ale znělo to dost zvláštně. Ale no tak, matka je bioložka, v těchhle diskuzích jsem vyrůstal. A jak daleko si s tou bílou dodávkou? Hledám jehlu v kupce sena. Vydá. Ideální úkol pro praktikanty. To naprosto nepřipadá v úvahu. Ale proč? Splňuješ všechna kritéria. Martine, já nejsem žádná ale modelka. Ale jsi atraktivní policistka. Atraktivní. Velmi atraktivní. Sportovní typ, chytrá. A tvůj úsměv je překrásný. Překrásný. Vážně? Ano. Byla bys perfektní vývěsní štít hamburské policie. A taky bys se s... překrásným způsobem usmívala z billboardů. Správně. Takže, můžu tě na ten casting, na tu image kampaň napsat? Ne. Ne? Ale je to pro... Ne, Martine. Ani za celý týden zvláštní dovolené. Je mi líto. To vám můžu říct moc krát děkuju, naschledanou. Konkrétně se jedná o 15 čistokrevných psů. Šéf se tě ptal na tu image kampaň, že? A co ty? Franci, obejdeme ty pejskaře. A co ty? Poslyš. A co ty? Hej. A co ty? A co ty? Jdeš mi na nervy. A co ty? A co ty? Nech mě na pokoji. Co chceš? Už několikrát si ti zkouším dovolat. No a? Chci ti jen říct, že paní Brannerová se na tebe nezlobí. Podala trestní oznámení ohledně zmizení Mily. Takže můžu potom tvým psovi pátrat oficiálně. Jako po mámě? Poslouchej, já se vážně snažím, dělám všechno, co je v mých silách, abych tvou mámu našel, to mi opravdu můžeš věřit. No jasně. Slyšela jsi někdy jméno Gemma Mol-Percedesová? Ne. Je to nejspíš kamarádka tvojí mámy. A asi za ní jela do Španělska. Co ty na to? Jsi tam ještě? Jo. Aspoň malá reakce by byla docela milá, hm? Nemusíš zrovna jásat. To tě mám jako pochválit? Zlato, dávej na sebe pozor, jo? Zatím ahoj. No jo. Ty jsi je pozvala všechny? Dobrý den. Dobrý. Jsme z okrsku 21, můj kolega Zéler. Váš pes taky zmizel? Ano, už ho hledám víc než hodinu. Myslela jsem, že se vrátí. Joey předtím ještě nikdy neutekl. Musíte nám pomoct, prosím. Samozřejmě. Nevšimli jste si dnes nebo v posledních dnech někoho nebo něčeho, co by vám připadalo neobvyklé? Ne, ani ne. Ne. Minulý pátek tady byl ten mladík kvůli nějaké sbírce starých šatů a zvonil? O mě. A co chtěl? Říkal, že to dělá kvůli osobnímu kontaktu a že ty věci chce potom prodat a výtěžek z toho věnovat, či co? Na dětský domov v Somálsku. Můžu si to nechat? Jistě. A představil se vám ten muž? Ale jinak byl vysloveně zdvořilý. Zdvořilý. Můžete ho popsat? Kolem 20, štíhlý, tmavé vlasy. Já bych spíš řekl kolem 30. A na sobě měl kožené kalhoty. Na obou předloktích měl tetování. Co to bylo za tetování? Měl tam takového orla. A byl tady autem? Ne. Ne.
Ne. Dobře. Pokud vás něco napadne, ozvěte se na okrsek 21, ano? A potřebovali bychom od každého z vás fotku psa s adresou. Jasně, to není problém. Dobře. To je můj pes. Adresy na zadní straně. Skvělé. Super. Jsou to výlučně čistokrevní psy. Věk 11 měsíců až 2 roky a mezi 15 a 40 kily. Myslela jsem, že lidi chtějí jenom štěňata. Víš vůbec, kolik stojí čistokrevný štěně? Pod půl druhýho tisíce se nedostaneš. Takže si radši vezmou dospělýho psa, než vůbec žádný? No jasně, bez papírů, ale levnýho. Nápadný každopádně je, že buď nebyli na vodítku, anebo byli v zahradě sami. Ze který nemohli utéct. Pohřešovaná nemá tvář číslo 17, stejná oblast jako ty ostatní. Ale dospělýho psa přece nezvednu jen tak jednoduše přes zahradní plot. Přesně, jak mohli všichni ti psi jenom tak najednou zmizet? Pachový návnady. My to necítíme, ale psi se přestanou ovládat. Ti, co odchytávají psi, to někam cíleně dají, psi chytí stopu a jdou zatím až k dopravnímu prostředku, který je potom odveze. Teda, kdybych já kradla tolik psů, potřebovala bych zatraceně velký auto. Dodávku například. Co? Ano. Dodávku. Dodávku, no jasně. Ty myslíš, že v tom bílém sprinteru, který zničil paní Rakétové její luxusní auto, mohli být ti psi, to je pravděpodobný. I kdyby, stejně nemáme poznávací značku. Ale máme tu potetovanýho chlapa, který oznámení o sbírce starých šatů předává osobně, místo aby to hodil do schránky. Ty myslíš, že ta sbírka je jenom záminka? Jo, a přitom si oblídne, kdo má jakýho psa a kde a jak se ten pes zdržuje. Podle mě to je možný. No ale 15 psů? Ty přece neschovám jenom tak ve spižírně. Ne, rychle se rozprodají. Řekl bych, že projdeme inzeráty v novinách. Prodej zvířat. Takže v útulku není žádný pes, který by odpovídal pohřešovaným. Za to se zřejmě vyskytují v nejrůznějších inzerátech. Máme v tuto chvíli celkem 9 inzerátů, u kterých rasa psa souhlasí s těmi pohřešovanými. A pokaždé je tam uvedené stejné telefonní číslo a na mobil. A co je to za mobil? Je to předplacená karta, takže bude obtížné zjistit majitele. Nechal jsem mu tam zprávu, jako zákazník. A ještě tohle to je taky možná stopa. Darujte šaty pro Somálsko? Co to má mít společného s těmi zmizelými psy? Možná to ti chytači psů používají jako kamufláž. Všichni majitelé těch pohřešovaných psů vypověděli, že minulý týden u nich zazvonil muž kolem 30, aby jim tohle oznámení o sbírce starých šatů osobně předal. To je neobvyklé. Máme nějaký popis toho muže? 4 lidé, 5 popisů. Takže žije v Barceloně, ano? To by mi mohlo pomoct. Dobře, moc děkuju. Španělsko. Kdo sbírá staré šaty, potřebuje k tomu živnostenský list. Zeptejte se na živnostenském úřadu. Co je nového s tou bílou dodávkou z dnešního rána? Dělám na tom. Může to být ten, co krade ty psy. To je Henning. Umíte někdo španělsky? Ptá se. A kvůli tomu extra volá? Proč sem nepřijde? Nemůže. Kvůli zádům. No tak ať jde k doktorovi. Umíš španělsky? Ne, ani si objednat kafe. Un café con leche, por favor. Piješ přece kafe s mlíkem. Jdu za ním, jo? Ano. Milo? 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 Sí. OK, muchas gracias, señorita González. OK, ciao. Rafaele Sandore? Kdo to má být? Santora. Očividně u něj Nelina matka ve Španělsku byla. Aha. A kde přesně ten Santora bydlí?
V Madridu. Mám se o něm pokusit něco zjistit, nebo ti mám napravit ty záda? Ne, to radši ne. Jděte kousek stranou. Rovnou mu vytla pod auto. Jedem. Zdravím. 13-letá pacientka po dopravní nehodě, bez dokladů. Je komunikativní, ale dezorientovaná. Pohmožděněna na bradě, pravděpodobně komocio. Trauma hrudníku, fraktura žeber a hlezeního kloubu vpravo. Něco dalšího? Všechno. Co jsi jí dal? 0,5 fentanylu. Dobře. Takže sono břicha, rentgen hrudníku a pro jistotu chci ještě CT. To je Nele. Nele, my se známe. Já jsem Henningova přítelkyně Jasmína. Ničeho se neboj. Zavolejte někdo na okrsek, že má Henning okamžitě přijít do nemocnice. Na tři, raz, dva, tři a teď. Nedělej si starosti. Jsem tady. Všechno bude dobré. Rozumím. Ano, děkuju. Dostaneme už z živnostňáku ty sběratele šatu. Počkej. Franci, to byla nemocnice. Nele měla nehodu. Zlý? Je právě na sále. Řeknu to Henningovi. No, bože. Bože, bože. Žádná ženská neumí řídit auto. Řidič byl muž. Cože? No, ale jel jak ženská. Já bych mu sebral řidičák na dosmrti. Kolegové z okrsku 16 potvrdili, že Nele přicházela na červenou. A opakovaně volala jméno Mila. Zatím nemáme žádné další zprávy. Ten chlap už je určitě dávno za horama. Jo. Mimochodem, myslím, že bys měla na ten casting jít. Dobře. Dobře? To znamená, že tam půjdeš? Když to říkáš, udělám to, jo? Jestli vyhraješ a já se vsadím, že jo, tak budeš nekorunovanou miss hamburské policie. Vlastně jsem o tom celý svůj život snila. Ne. Vážně? Vážně. Ty ne? Jo. Jo. Jenže praktikanti se bohužel zúčastnit nemůžou. Au! No? Takže ta tvoje Nele měla velké štěstí. Vypadalo to ze začátku hůř. Něco vydrží. Ano, za týden tě zase bude komandovat. Můžu? No jistě. Děkuju ti, Jasmína. Hele, co máš se zády? To nic není. Co má se zády? Znáš ho, nic neřekne. V poslední době se u něj začínají projevovat otcovský pudy, to by člověk neřekl. To je fakt. Měla bys dostat na zadek. Ano, mockrát děkuju za pomoc. Naschledanou. Tady je seznam těch sběratelů starých šatů. Porovnej ho s tím telefonním číslem v těch inzerátech. Ten chlap, co jsi mu nechal vzkaz v hlasový schránce, se už ozval? Ne, neozval. Jak je Nele? No, otřes mozku, dvě zlomená žebra a k tomu jeden zlomený hlezení kloub. Mám tady pro Henninga ještě informace o Rafaelu Santorovi. Je to profesor německé literatury na univerzitě v Madridu. A bydlí v Berlíně a má tu číslo na mobil. Dáš mu to? Jasně, a něco s Milou? Policejní okrsek 21, Zeller u telefonu. Haló? Haló? Dospělé psy prodám.
Toho chytače psů asi máme. Fakt? Alfred Leaders, sběr starých šatů, vyklízení bytů a sklepů. Je to stejné číslo jako v těch inzerátech? Jo. Výborně, hned se podívám, jestli má záznam. Udělám to. Ahoj, to jsem já. Dávej pozor, Sonia Albertinová musí znát toho Santora z Barcelony. Studovali tam totiž celé 3 semestry na stejné univerzitě. A teď přijde poenta. On má byt i v Berlíně. Dobře, mám to. Vyřídím to později. A proč mu nezavoláš teď hned? Určitě umí německy. Jo, vždyť říkám, že mu pak hned zavolám. Hele, musím končit. Právě se probírá z narkozy. Děkuju. Melanie, k tomu Leadersovi. Sbírky starých šatů děláte prvé 5 týdnů. To říká živnosťák. Co máš ty? Byl trestanej. Podvody, padělání dokumentů, krádeže, jedno z druhých. Jasně. Tak jdem. Jungová na lince pana Zellera. Ano, to je v pořádku. Bílý sprinter, ano. Taková stará paní. A Milu si odvedla s sebou. Třeba to byl nějaký jiný pes. To byla Mila. Nele, slyšela jsi už někdy jméno Rafael Santor? Mila, musíš ji vysvobodit. Jasně. Na to se spolehním. Vypůjčujete bílé dodávky s logem takové červené krabice? Ano. Výborně. Potřebovala bych vědět, kdo si ji u vás během posledních 2 dnů půjčil. A jestli nemá některý z vašich vozů poškozený lak, ano? Ano, spěchá to. Ano. A je to velmi důležité. Ano, nashledanou. Jak se daří Nele? Nebo spíš, jak se daří tobě? Takže, Nele je dobře. Myslíš si, že Milu si odvedla nějaká starší žena? Mhm. Mám nové informace o tom autě. Ta bílá dodávka byla z půjčovny. Právě mi tam zjišťují, kdo si ji u nich vypůjčil. No, prima. Tak já teď zavolám tomu svýmu španělskému profesorovi. Volali z tvýho boxerského klubu. Ty stavební úpravy interiéru už skončily. Zítra otvírají. Dobře. Uklouzl jsem. Doma. V koupelně, teda ve vaně. Ve sprše. Pane Leadersi? Pane Leadersi? Máte štěstí, že jste mě zastihl. Jsem už na odchodu. Melanie. Pane Leadersi? Další zákazník. Běžte prosím napřed, hned přijdu. Dobře. Už jdu. No ahoj. Ty krasavče. Ahoj. No ano. Alfred Leaders? Zdravím, jmenuji se Hansenová. To je můj kolega Zeller. Jsme z okrsku 21. Zeller? Distribuoval jste obyvatelům ulic Klerchenstraße a Heilwigstraße oznámení o sbírce starých šatů. Osobně. No a? A dnes jste pytle s těmi starými šaty sbíral. Nebylo to náhodou v bílé dodávce? Ne, náhodou to bylo v modrým kombíku. Tamhle v tom? Ne, v kámošově. Jméno, adresa? Ochrana údajů. Ano, moc krát děkuju za rychlé zavolání. Nashledanou. Alf Leaders si na včerejšek a na dnešek vypůjčil bílou dodávku a před hodinou ji vrátil. Podívejme se. Majitel půjčovny říkal, že to v tom autě páchlo po psím, potom čůrání. Pěkný. Kromě toho má na nárazníku tmavý škrábance. A auto paní Leji Rakétové je tmavošedý. A co na to Leaders? Podle majitele půjčovny si Leaders nevzpomíná na to, že by tou dodávkou narazil do nějakého auta.
Dovolal ses vlastně tomu španělskému profesorovi? Jo. Skutečně jsem ho zastihl v Berlíně. A okamžitě si na Nelinu matku vzpomněl a byl ochoten sem hned přijet. Fakt? Máte živnostenský list jako sběratel starých šatů. Nejste chovatel psů, že? A přitom prodáváte různé psy přes inzerát v novinách. Chcete nějakýho? Podle inzerátu dospělé čistokrevné psy. Odkud je máte? Od chovatelů. No jak jinak. A vy se jako velký milovník zvířat o ty psy, co jste ještě neprodali, staráte, že jo? Přesně tak. A můžeme je vidět? Pardon. Prosím, pojďte. Franci, co je? Joey? Joey, ahoj! To je pes Lej Rakétové. Promiňte, ten pes patří mně. Právě jsem ho od pana Lídr se koupila za 690 eur. Platila jsem hotově. A jak se jmenujete? Já, Irma Aulebachová. Pane Lídr, si odkud je ten pes? Naposledy, od chovatele. Dobře, tak nám prosím ukažte papíry. A když ne? Pak půjdeme na okrsek. Aha, pane Lídr si jenom klid. Chcete klid. Mě zatknout kvůli těm podělaným psiskům, tak na to ten zapomeňte. Nůž dolů, nůž dolů, pane Lídr si, podívejte se na mě. Hlíčky od auta a bouchačky, jenom dělej. Klid. Můžeme si promluvit, tohle nemá žádný smysl. Hej, dost. Dobře, klíče od auta. Dělej. Tady. Pořád. A buďte v klidu. Sebrat ty klíčky od auta. Hej, pane Lídr si, jenom klid. Vezměte si jako rukojmí mě a nechte tu ženu pane jít. Lídr si, vemte si jako rukojmí mě. Držte huby oba dva. Bouchačky sem ke mně, počítám do tří. Jedna. Dobře, zbraně. Dvě. Zbraně, tady. Položím tu zbraň sem. Ty taky, dobře? Sakra, co tu děláte? Jenom klid. Klekněte si. A ruce sepnout za hlavu. Tak jo. Uvidí si. A teď počítat dostat. Jasný? Jedna. Dvě. Tři. Sakra. Hej. Sakra. Páni, dobrý, vysílačku. Vzetí rukojmí na Kirchwerderdam. Je to žena, pachatel je na útěku v modrém VW kombi. Poznávací značka Hamburg CX2075. Pachatel je ozbrojen vystřelovacím nožem, jmenuje se Alfred Leaders. Rozumím, bezpě 21.1. Dobře, začínáme ho pronásledovat. Jedeš se mnou? Jo. Moje Ellie už totiž umřela. Vypadala úplně stejně. Ale pak jsem si řekla, že bude asi někomu chybět. Ano, tak to bylo. Děkujeme vám. Tak, podívejte se. Tady ten formulář si vezměte sebou, prostudujte si ho a potom ho vyplňte. Ahoj, Milo. No tak kde pak ty jsi byla, prosím tě? No pojď ke mně. Alf Leaders je na útěku s rukojmím. Mates a Melanie jsou v pořádku? Jo, pronásledují ho. Ty běž za Nele a já zavolám paní Brannerové. Tak jo. Hned jsem spát. Zatím. Buenos dias, hledám seniora Storma. Pan Santor. Ano. Dobrý den. Dobrý den. To je dobře, že jste tu, pojďte. Dobře, děkuji vám. Naschledanou. Tak, omlouvám se. Máme tu ztraceného psa a to děvče na něm úplně visí. To je v pořádku. Čímž se dostávám k věci? Já se totiž o to děvče starám. Její matka před 2 roky zmizela. Jmenuje se Nele a je jí 13 let. Její matka je Sonja Albertinová. Sonja měla dceru?
Jak to měla? Ona... nikdy mi neřekla o... Nele. Nele. Co víte o Soně Albertinové? Nevíte náhodou, proč zmizela? Je mrtvá. Utopila se. U marockého pobřeží, kde jsme... Ne. To musí být ono, to, co mi tehdy chtěla říct, když jsme... Co se stalo? Byli jsme na lodi. Počasí se náhle zhoršilo, začala bouřka. Sonia seděla na přídi a já jsem šel do podpalubí, abych přinesl záchranné vesty jenom na chvilku. Marocká policie mě potom zatkla. Po jednom jediném dni ji přestali hledat. Po jednom dni. Mě ovšem propustili až po týdnu. Zůstal jsem v Maroku a hledal jsem je stále dokola. 2 měsíce. Nic. Se nechat prohlédnout. To je v pořádku. Dobře. Víte, že jste koupila kradeného psa? Ten chlap řekl, že jeho majitel umřel. Mí kolegové vás odvezou do nemocnice. Pojďte. Tam vám ty rány ošetří. A sepíší s vámi protokol, ano? Dobře. To bude v pořádku. Skvělý. To bylo fakt na jedničku. Vynikající práce. Melanie, k tomu Leedersovi, já... Když jsem mu tam nechával ten vzkaz a vydával se za zájemce o nějakýho psa, tak jsem mu dal svoje číslo na okrsek. Neptej se mě, proč, bylo to automatický. Já vím, že jsem ohrozil celý vyšetřování a... Dobře, jak to vypadá? Mám vyhazov? No, to si vyříct s Bergrem. Proč jste se vlastně spolu přestali stýkat? Když to byla tak velká láska. Prosím. Děkuju. Byli jsme mladí. Já jsem byl na holky. Až jsem jednou potkal Soniu. Okamžitě jsem věděl, že je to ona. Tu si chci vzít. Ale ona vám nevěřila. Jednou ráno byla pryč. Jenom tak? Beze slova? Odešla, aniž by se rozloučila. Už jsem o ní nikdy neslyšel. Až předloni. Řekla, že jí zajímá, co z toho po těch všech letech zbylo. A? Říkala, že tehdy před lety měla strach, že bych ji mohl podvádět. Ale ten večer na té lodi... Tam řekla ano. Chtěla si vás vzít? Našlo se... Sonino tělo? Jak to, že německé úřady o té nehodě nevědí? Já nevím. Zkoušel jsem najít její rodiče. Jsou mrtví. Všichni jsou mrtví. Neleží je. Ano. Chtěl bych ji poznat. Soninu dceru. Jde to? Jistě. Fajn. Jsou majitelé psů už vyrozuměni? Ano. A jejich miláčci jsou už skoro všichni zase doma. Pro Milu si taky přijdou. A Leeders se přiznal. Dobrá práce. Gratuluju. Šéfe. Ještě Leeders. Je tu ještě něco. Ano. Jde o Leedersovu motorku. Mate si chce zavést zpátky na ten statek. Řekla jsem mu, ať jde za tebou. No ještě to tak. Na takové hlouposti opravdu nemáme čas. Jasně.
Je mi to opravdu líto. Tvá máma. Je tady jeden muž. On ti může říct, co se před 2 roky stalo. Já to nechci vědět. Tvá máma s tím mužem chodila. Než jsi se narodila. To je mi jedno. Tvá máma si ho chtěla vzít. Jmenuje se Rafael Santora. Je opravdu hodně milej. Možná je to tvůj otec. A rád by tě poznal. Já jeho ne. Ahoj, děvče. Máš máminy oči? On je... Můj otec jsi ty? Jestli si chceš přečíst tu zprávu, tak právě víš. Z tiskárny? Jo. No? Jaký je? Zvykla bych si na něho. Uvidíme. Mm-hmm. A nerozmyslela jsi to náhodou, tedy žádná zvláštní dovolená nebude, ale... Jo, jdu na ten zatracený casting. Zdravím vás. Ahoj. No? Jak zvládla Nele ten šok? Snad dobře, myslím. A ty? Jsem rád, že jsem se té malé kravalistky zbavil. Jo. Sakra, proboha. Nebolí tě záda? Něco tu nehraj. Musím ještě jednou k doktorovi. Ale... České znění připravili překlad Rostislav Lancman, dialogy Petr Veselý, zvuk Patrik Zelenský, produkce Anna Friedmanová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Lucie Donátová, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Jiří Kubík. Ve studiu brněnské soukromé televize vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným v roce 2010.